Čau, všechny vás zdravím, takže jsme už kousek od té budovy. Akorát, že bohužel Mira se nedostavil, protože mu to nějak časově asi nevyšlo, nebo nevím. A Michael vlastně taky nebřešel za svojí holkou, takže jsem úplně sám a jdu na vlastní pěst, takže držte mi palce. Doufám, že všechno bude v pořádku a nepotkám tam nevím koho. A ještě doufám, že se tam nějak dostanu, protože fakt nevím, prostě nebyl jsem tady předem. Takže to bude velké překvapení. No nic, tak jsme kousek od toho, to už musím dojít pěšky a uvidíme se za chvíli, zatím čau. Tak už se blížíme, jdeme správně. Tak tady to je masakr. Tak jdeme do toho. Jsem tady úplně sám, bohužel, a jsme tady, takže to bude nás. Vypadá to tady normálně, to je asi rekonstruji, nebo ne. Už nevím, co jsem mám myslet. No nic, jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. To je něco, nevím teda, co tam je, ale asi se půjdem podívat nahoru. Ještě jsem mohl rozsvět. Telefon. Jsem zavolatný. To je masakr. To je nejspíš asi na vodu. Je to takhle pořádný kotel. Tak to jo. Není zajímavé, kde tady elektřina? Nejde. Aha. Tak já to nechápu teda, tak jako je to v provozu nebo není? No, to je pořádný kotel. No. Ten kotel, kdyby chtěl někdo vysmíkat, tak to nemá šance. Tož to vůbec. Násepka. To je fakt mazec, tady je to obrovské, to je tady obrovské.
tady bez světla vůbec. Tady je vlastně co? Aha. Kouření zakázáno. Ježiš, to jsem nechtěl ukázat. To budu muset vystříhnout. No, bude to tady na dlouho. No, tak to vypadá na parádelnu. Ty krásu, kapračky, jo. Mléko, paráda. To je z jakého roku? No, masaka, no, tak tady. To je teda masec, jo. Ty na tahle prodlužky, takže rozhodně tady něco musí dělat. První pokoj. No, potom je to rekonstruují, to je tady to zapucované. Je pokojíček. No, paráda. Hodně zastaralé, no. Já teda doufám, že tady nikdo nechce spávat. Škoda, no, že ten Mira nešel i s tím Michaelem, to je fakt škoda. Nevím, co se dá dělat. Zkusím nějak přeskočit. Mě to nějak sfouknu, protože ten hotel je obrovský. Tak to jste viděli zvenku a je to fakt masakr. Já jsem si musel jít roku. Masakr. Prostě musí rekonstruovat, to není možné. Tady už taky kopelka. Všude všechno stejné. No, to bude asi obdobné. Půjdeme zpátky a zkusíme jít nahoru. Takhle, to jenom zahučíme. Ne? Hele, tak ale v tom případě to elektrika tady musí fungovat. Doufám, že to jsou nějaké snímače nebo něco. To by bylo vpěté. To je to zajímavé. Zajímavý smak. Hm? Tak teď mi moje nahnané. Vy vidíte ten muž? Tyjo, tady musí někdo spadnout, co? To je muž. Ty vidíte, tak ten muž mi dal. O, krása. No tak to, ach, to je nádhera. Rekonstruují a podle mě to bude fungovat. Oh.
Co si kačka asi, jo? To je pořádný kolesek toto. No, budeme chodit moc do oken. Sice tady okolo nic není, ale člověk nikdy neví. No, škoda, Michael, že jste nešli se mnou. Škoda. Já zkusím to druhé světlo. No, co to tu máme? Uuu, jaká radio, co je? Hej, tady jde elektrika. Tu si děláte srandu. Normálně tu mají internet. Pojďte se teda dohne, tu vám hožnu. No tak teď, no. Tak ty elektrika jde, což je? No tak podle mě. To je pěkné. Sice staré, ale pěkné. Kroosovky dveře, jo. Svací auto. Aha, ono je to po 10 minutách. Aha, tak to jsem nevěděl. Tak pokračujeme, mně se to vyplo, nevím, prostě to nastavne ve 4K na 10 minut. Společenská. To je ten materiál tady. Jako když to vše prosperovalo, to musel být mazec. Vlastně já ani nevím, proč to vlastně zavřeli. A kuchyň. A by se tančilo. Jo, to dáme vlastně zpátky. Ještě se tu ztratím, fakt je to obrovské. Já to jsem prošel kolem dokola. Tam jsme byli.
co máme tady? Co by jídala? Co mi vypadá? Jo, vlastně, tady jsme byli. Ale z druhé strany. OK. Tak jdeme dál, dámy a pánové. Ale slíbil jsem vám to, takže jsem tady. A jsem rád, že to byl přístup, proto jsem říkal, že nevím, jestli to klapne, jo. Že oni říkali, že to musí zabezpečit, protože tady furt někdo chodí. Naštěstí teda tam byl vstup. Někdo tady byl přede mnou, takže paráda. Všude plastové ty. Co to jde kam? Jo, takhle. No, tam už jsme byli. To je pěkné schodiště. Jo, tady to další. Jsem zajímavé prošli. To jsem blázen. Akorát těch schodů tady je. Akorát ještě zhodím nějaké to kilo. Ty salony. Chci se tam podívat. Pěkný modrý salonek. No. Toalety. Myslím, že tady něco bude. A zase nic. Tady se taky už dělá. Tak. Zavřeme, jako by tady nikdo nebyl. A tady jsme vlastně nebyli ještě. Ale kvůli co tam? Jako samozřejmě. A prostě to mám přivřu. Pěti ho jsem salek. Co
No. Jako pěkné to tady je, no. Jestli opravdu dokupy, jak by to stalo za to. Ještě nám zbývá 2,5 minuty. Teda minutu a půl. Tak to cvaknem znovu. Že mám druhý telefon. Proč je dobrý. Ty to jsem mohl zapnout. Tak. My jsme to měli mít všechno. Takže poslední. Tak jo, to by bylo asi všechno. Tak, doufám, že se vám video líbilo. Můžete ho podpořit. Like, odběr, sdílení a tak dále, už to znáte. A už jdeme teda ven. Toto byl mega hotel. Dlouho opuštěný, ale vypadá, že už není. Byla zde konstrukce, takže na tom pracujeme, spíš to bude asi funkční. Tak kdyby náhodou potom už to bude veřejné, tak to může to zaletět. Aspoň víte, jak to tady vypadá, co můžete očekávat. Točka, to je ještě něco. Aha. Ty krása. Pěkný, pěkný. Jako, sice je to starý, ale ty krosu, to je apartman tady. O, ty krosu. No tak, jak se říká, to nejlepší nakonec. Tak to jsem nečekal vůbec.
takovej bar, jo? Mm-hmm. Je, jaká škoda reproduktoru Tesla. Je, no, aspoň výhybka to je třípásmová. Škoda, ještě to mohlo zahrát. Vypadá to krásně, řekněte sami. Ty stropy, ty krás, všecko palubky pěkně. Hele, tohle je fakt jako luxus, tohle. To musím pochválit. To je fakt pěkné, jo. To je krvá kamínka. Tady to bude asi VIP. Jako fakt pěkné, no. Tak můžu sem to přehlít. No, naštěstí jsme si to všimli. Tak to tady máte. Je to krása. Dobrý je klid. A já už se nejde líbat, tak sakra. Je to jsme byli všude. OK. Je nic? Tak to je všechno. Moc vám děkuju za zhlédnutí, komentáře, lajky. Pokud nemáte odběr, tak můžete nahodit. Moc vám děkuju. A zatím se mějte krásně fanfarově. A uvidíme se asi příště. Zatím čau.